vítejte, tady jsem já, Lexan, to zpět nebyl Lexan, tak jak já jsem už to všiml, to jsem tam to dělal a jo, asi mám branko, vykopání jsem našel 11 a dost uhlí, tak hodně. Aha, jo, tady mám ještě, tak, no, co bychom mohli udělat, to nevím. Ale rozhodně bychom mohli podniknout no, tak tohle je náš čas, bude ještě jako farmička tady. Tady máme liny. Jo. Tak. Dobrý, že jsem udělal vchod. Tam třeba. Vypadni. Mítko. Ty. Tak mám jedno, ale jo. Ne, pojďte. Tak rozhodně dejte like, komentujte, odbírejte a tak podobně. Ne, ještě nekončím. Teprve jsem začal. Natáčím 2 minuty a něco. Jen tak neskončím. Tak. Farma je připravená a jo, dýně. Musí pěkně dýně. A možná se vrhnem do sakra, slepice. Cipni, padej. Tohle je můj pozemek, padej. Vidíš, mám kuře. Mám kuře a 11 XP. Tak, už se nám zatmívá, já vám se to ukázal domek a tamto. A tamto. No. Každopádně. Tady mám o hodně už tady, že tak na 21 torčí. Tak. Kámoš to chce něco vyrobit, ale já mám něco. Fuk. No, já se jako hledal jsem prasata, že bychom si tady udělali farmu na prasata a šel jsem až tam daleko. No tak zase musel použít game mode, tak to nešlo pořád. A jako tohle byla hodně těžká práce. To mi trvalo tak 6 hodin. Ani na 3-4 hoďky. Ale fušku to dalo.
tady budu sekat dřevo. Jenom další. Tak vynález. To si seberu sekeru. No tak... Tak jo, jdeme posekat pár stromů. Bylo mi toho, ty něco, než to postavím, jak jsem říkal. Tak máme už tak dřeva, ještě jenom si to s ní čepá, tak budu dělat sakra, to ne, sakra nebudu dělat. Budu dělat single player, multiplayer, ještě nevím. Toho si vyberu. A tak. Au. Jsem si tady posekala. No. Každopádně. Je to dobrý vynález. Jsem to hodně hluboký, že mám celou betonu skoro kublu. Skoro ne, asi čtvrt. No, to se snad jenom ztratím. Tak, no, jak jsem už jednou říkal, to víte, like, odběry, komentujte a tak dále, a tak dále. Ještě fakt nejdu. To jenom tak říkám, abych nezapomněl. Když se dívám na videa, tak už vůbec nezapomínám. Kolik dřeva tu máme najednou. To je všechno. Tak, ale... No, to bylo ještě... Tak, přesně 64 a máme 4 staky normálního dřeva. Tak a... no. Jo, můžeme se podívat do té kývky, co jsem našel. Tak. Není to ne. Meč, kdyby tam byl spawn. Tak jo, vyrážíme. Teďka nevím, kde jsou ty schody nahoru. Krčíněn. Ty s kamasem, no. No, hezky. Asi jsme se ztratili.
Kým, Bezva. Tu kývku neprohledáme. Bohužel. No co, tak že se těší, možná ji najdu. No a mezi tím si počínáte, to bude trochu dlouho. A to je někde byla. Tady byla ta. A že já jdu špatným směrem. Kotak. Tady by to asi mělo být. Jo, tady. Taky. Tady nic. Tak, konečně to vidíte. Tady vůbec nic není. Tak. Je to skoro XPčka možná. No, hlavně si už vidíte naše videa. Viděli jste? To bylo XP. Úplně tak, jak mi přiletlo. XPčko. No co, tak... tak já budu kupat dál. Tak no a co bych zatím mohl dělat, no, tak si to, budu muset končit, protože tady jako nic, fakt nenajdu. No, tak žijte si a to. Tady to rozdít. Tady udělám tak. Ještě něco s nima. Čup. Tak, tady budu skončit. Já prostě já asi Lusiky toto vás budeme pozdravovat všechny naše fanoušky a mějte se dobře a zatím čus, boss. Jo a dejte like, odběr a komentujte. Čau.